Takže zdarec frézy, já vás tady vítám u dalšího dílu ARK Survival Evolved. Dneska pro vás mám něco šíleně, ale šíleně speciálního, připraveného a nemůžu se dočkat, až to rozjedeme. Takže z popisku videa už asi víte, že dneska budeme ochučovat něco velice speciálního. Mělo by se mi to povést najít, ale k tomu potřebujeme nejdřív postavit jakousi věcičku. Jmenuje se to Dragon God Shrine, pokud se nepletu. Ano, Dragon God Shrine. A je to strašně jednoduchý, potřebujeme to jenom 15 kamene a 15 metalů. Já jsem si říkal, že každý krůček dneska budu dělat s váma, co se týče toho šrajnu, a pokusím se i co nejvíc toho hledání, nicméně vím, že hledání je tak nějak trošičku nudný a není to úplně to nejlepší, co s vámi můžu dělat, takže nebojte, nebudete se vůbec nudit. Naopak, tahle ta epizoda, Benes, Pteranon ledovej, no, dneska nejseš na mém programu, sorry kámo. Každopádně dnešní epizoda bude podle mě jedna z těch úplně nejlepších v téhle sezóně, a když už tohle to říkám, tak vám zase všem chci jednou poděkovat za obří podporu a máte ode mě prostě obřího placáka, takže díky moc. A jdeme na to, tady někde, v tomhle okolí by měly být iron nody. A ty iron nody bych teďka potřeboval, protože z toho chci vytěžit ten metal. Jsou tady někde v okolí, jenom já jsem vždycky tak blbej a zapomenu, kde přesně. A myslím si, že tady někde by mohly být. Jakože asi ano, tamhle vidím něco. Vidím špatně, fuck. Mini si není ani schopný zapamatovat metal nody. Který má u baráku, no to je teda bezvadný, ne, oni jsou někde tady fakt blízko, nebudeme je hledat dlouho, vůbec se nemusíte bát. A tamhle je Prime Badass T-Rex, což je úplně totálně hustý, a on normální T-Rex, aspoň vidíte porovnání, jo, ten Badass je o dost větší a je úplně o dost víc hezčí a našel jsem ty iron nody, díky T-Rexe, díky moc. Takže tohle jsem chtěl najít celou tu dobu. Tady těžím veškerý moje železo a tady těžím veškerý moje krystaly. Teda ty krystaly těžím jinde, i když jich tady pár je, tak tady jsou i poblíž velký krystalický nody a z těch prostě vytěžím o dost víc krystalů. Takže chci jenom trošku metalu, nechci se přetížit. Takže jak vidíte, mám to opravdu malinký kousíček od baráku, doslova naproti. Já nevím, proč jsem letěl úplně do té zatáčky, když prostě ty nody mám fakt hned tady. Je to fakt malinký kousek, ani nemusím na ten lítající ostrov, nebo levitující ostrov pro ty metalový prostě nody. Mám to prostě jen do baráku a není to vůbec žádný problém. Proto, pro ty z vás, co se diví, že mám tolik metalu třeba, tak ano, tam je beru, je to fakt kousek a je to rychlý. A navíc, od té doby, co mám tady toho krásného fešáka, který vypadá jak křesla slepice, tak ten může tát taky šílený množství, že je to až nelidský, takže železo opravdu je úplně easy. Tak, máme ten metal a kámen bychom měli mít taky někde tady. Doufám, že ho tady někde máme, je to jenom maličkost, je to fakt základní materiál, takže by tady měl být a máme to. Takže vycraftíme toto. Velice, velice důležitý, ten zbytek toho metalu dáme třeba semka. Tady mám nějaký oil a mám tady dřevo. Chybí mi tady kůže a z toho vždycky dělám ten gazolínu, kdyby vás to zajímalo. Nicméně gazolínu teďka opravdu dělat nebudu, takže tahle věcička je úplně totálně úžasná a vlastně, co tahle věc udělá, je, že dovolí božským drakům, aby se spawnovali na vaší mapě. Teď, já nevím, kam přesně tento ornament dát, ale myslím si, že bychom ho mohli dát kam si. To je těžké toto. Mohli bychom ho dát tamhle na ten vršek toho kopce, aby se tam tak trochu výjímal, ať je to trochu na vyvýšeném speciálním místě, takže já to tady jenom vyběhnu, jakože wow, parkour, tak. A tak někde tady dejme tomu. Pak tomu můžeme udělat lepší místo, ale jde o tu funkčnost, jo, to je to nejdůležitější. Tak, toto si přeji, aby jsme udělali sacrifice offerings, což to teďka uděláme. Boom. A mělo by se stát to, že vlastně začnou konečně
spavnovat v tomto světě naši dračí bohové, což jsou naprosto unikátní, ani nemůžu říct dinosauři, protože to jsou doslova dračí bohové, ale jsou to úplně úžasný tvorové, takže já to tady budu ještě chviličku krmit a budu doufat, že tím způsobem to, co tím způsobit mám, doufám, že mi to nezabije, ale nevypadá to, že by mi to bralo život, ani nic jiného. A jo, tak, tady máme potom nějaký blueprint kybly, což vypadá jako úplně úžasně. Je to, tohle jsou prostě speciální kybly, které používáte vlastně na, na ty draky, ale nepotřebujete to na to, abyste ochočili toho draka. Nenechte se zmást, vůbec to nepotřebujeme, je to jenom takový bonus, abyste toho dračího boha ochočili rychle, nicméně my máme už samozřejmě timing docela vysoko, máme prime meat a myslím si, že prime meat nám bude úplně totálně stačit. Plus máme tady sedativ narkotik, což je samozřejmě naše láska úplně a taky se nám to bude hodit. Nicméně já vám chci ještě ukázat pár vyloženě super blueprintů, které jsou tady. To je sorting chest tohle. Sorting chest, co dělá, je, že vám vlastně, když do ní dáte věcičky, jakýkoliv, tak vám to automaticky srovná všechno, co do ní hodíte, do nejbližších čestek. Takže vám to automaticky bude řadit všechny itemy a já jsem to doteď neměl a jsem rád, že jsem si ten mod přidal. A nebojte, pokud chcete mít mody, co já používám v téhle sérii, tak odkaz máte v popisku videa, nebojte, máte tam úplně každý mod, co používám. Takže jí, to je pro vás. Tak, potom jsem si přidal, tenhle mod tam ještě včera nebyl, takže pro ty z vás, co se na to koukali včera v popisku, tak tohle tam ještě nebylo. Je to vlastně Egg Incubator, což znamená inkubátor na vajíčka a je to naprosto totálně úžasný. Takže já mám bohužel jenom jeden engram point, což je docela shitty, takže si to teďka nemůžu přidat. Ale dnešní epizodu tomu stejně nechci jako dávat, jenom jsem vám to chtěl ukázat. Budeme prostě mít inkubátor na vajíčka a budeme množit bohy dračí. Nemůžu se dočkat, až poprvé budeme tady mít prostě božího draka, malinkýho. Bude to prostě epický a máte se na co těšit. Mimochodem, jak se vám líbí moje nová helma? Já si myslím, že je úplně cool. Tak jo, nicméně, já co teďka musím jít udělat, je, že musím jít do světa někam hledat toho draka. On se může spawnout teoreticky naprosto všude, jakmile máme tamhle ten v pozadí dračí shrine, jenomže to může samozřejmě trvat a nebo může být obtížný je najít. Takže já se k vám hned vrátím, jakmile narazím na dračího boha. Jdeme na to! Dámy a pánové, myslím, že jsem našel naši první oběť. To je dračí bůh. Je na druhém břehu, nevím, co je to za level, mrkneme se na něj. Ne, tímto se na něj nemrkneme, tímto se na něj mrkneme. Koukejte, jak je velký oproti tomu Pteranodonovi. A ten Dodo, jak je jak malá pecka. O můj bože. Nemůžu se dočkat, až ho ochočíme. Nicméně, já jsem si dal o těch bohů, o těchhle z těch bozích, sakra, něco zjistil. A to ten fakt, že oni jakýkoliv létajícího monta dokážou uzemnit. Což by mohl být docela pro nás průser. A jsou strašně moc silný. Takže co my uděláme je, že začneme náš super útok pěkně z dálky a budeme doufat, že prostě, oh shit, ok, nasral jsem ho. Oni umí mimochodem strašně dobře skákat, jo. To je věc, co prostě oni umí. A není to dobrý. Oh, musím rychle na něj, oh. Wow. Takže, jak jsem na tom? Mně nic moc extra nedělá, což je dobře. Mému Argentavisovi taky nic moc extra nedělá. Takže já budu doufat, že pár dobrých ran mu budu schopný dát. A nejsem, protože můj Argentavis není schopný boje pořádně, když nelítá. Takže vždycky budu muset zlítnout, dát mu jednu, dvě rány. A prostě doufat, že to bude stačit. What? Uhuhu! Viděli jste ten skok? Viděli jste ten skok, lidi? OK. Ne. Uspal jsem ho. OK. Ne, dobře. Rychle se neprobírá. To je skvělá zpráva. Jaký jsi level? Level 2. Dobře, to je pro začátek úplně dokonalý. Takže, hošku, já ti dám tady hezky na vyhladovění, ano, tady ti dám prime meat a budu doufat, že to zabere. A myslím, že to, jo, je to Blackheart Godling,
je to takzvané černé srdce. Pane bože, já jsem rád, že jsme narazili na malý level, protože kdyby tohle bylo o něco větší, tak jsme mrtví na 120%. Viděli jste, jak to skáče? Viděli jste, jak to skáče? Můj Argentavis skoro nemohl lítat. O můj. O, OK, plamenomet, dobrá, já na něm můžu jezdit. Já na něm můžu jezdit i bez sedla. Dámy a pánové, to si musíme zkusit. Já dám pryč ten štít, který nejsem moc zvyklý mít, protože trošičku překáží, ale na tohle jsme to prostě potřebovali. Takže, Argentavisy, to by dáme enable following a dámy a pánové, jdeme si zkusit zajezdit na tomhle s tom úžasným mountovi. Takže, škrábe to, plive to oheň. A je to naprosto totálně drastický. Můj bože. Tak toto, musím říct, že toto je prostě jeden z mých úplně totálně nejoblíbenějších tvorů v celé hře. Tohle je tak strašně nádherný, že to ani není možné. What? Tady v té vodě jsou piraně. Mrdám, piraně, mrdám, je, do huby. A pardon, musím být opravdu sprostý, protože minule mi tady zabili mého Direwolfa. Argentavisy, nebuď stupidní, prosím tě, nebuď stupidní, zlítni trošičku, díky moc. Tak, našeho Godlinga si vezmeme s sebou, myslím, že nebudeme muset. Dělá tam flambování, dělá se tu flambování, dámy a pánové, Elite, právě zabil Elita Dilophosaura 151, jako by to byla malá moucha. Jako by to byla malá, bezcenná moucha a dal z toho hodně levelů. Dal 3 levely, Jako, já nemůžu sami jako uvěřit pár věcem, což je následovně samozřejmě ten fakt, že jsem měl taky štěstí. Ne, Argentavisy, ty vole. Kámo, ty mi víc ubližuješ teďka, než pomáháš. Sedni, kámo. Tak, paráda. A víte co, já to udělám naopak. Já ho prostě toho našeho boha donesu na základnu hezky, opatrně a pak se k vám hned vrátím. Tak a jsme doma. Dokázal jsem to tady s mým dračím přítelem, který ho ode dneška budu používat snad v naprosto každém díle. Se máme na co těšit. Každopádně, co byste řekli na to, kdybychom ho šli trochu jako vylevelovat, zabít s ním pár věcí, ještě máme přece jenom čas a vzhledem k tomu, že jsem vám slíbil, že to bude dobrá epizoda a vy jste mi zase řekli, že si strašně užíváte, když prostě používám tyhle ty dinosaury, bohy a draky, tak co byste řekli, kdybychom šli zabít pár dinosaurů a přibili mu pár levelů tím. Já si myslím, že je to skvělý nápad. Takže jdeme na to, já ho chci totiž ještě víc vidět v praxi a vy určitě taky, takže... Mimochodem, tento drak... Zabil jsem Doda. Tento drak, teď jsem vám to chtěl říct, má uspávací efekt. Takže taky zvedá torpor, což je naprosto úžasný, takže slouží něco jako tamhle Argentavis a Poison Dinosauri. Je to docela dost skvělá věc. Na jednu ránu 202 ravníků. To je prostě crazy. Já jsem... Ten Dilophosaurus ani nevěděl, co ho trefilo. Ten Dilophosaurus opravdu ani nevěděl, co ho trefilo. Tak co, kolik toho vydržíte? Dodo je mrtev, na tebe dejchnu, no. Whoop, flambování. Tak, dali jsme další level. Tak, přidáme mu trošičku dračího útoku. Nevím, jestli přímo do útoku bychom tomuhle drakovi měli dávat, ale chci další level, cože? Ale chci ho rozhodně vylevelovat, takže tak. To je úplně drastický, to prostě zabíjí úplně naprosto všechno. Něco do mě seká. To je ta želva. LOL. Tak ty dlouho sekat nebudeš, kamarádko. Širo sekala. Tak, dali jsme další level. Kolik mu to přidat, když budeme do útoku? Dobře, moc ne, což znamená, že mu nejspíš mám dávat spíš do zdraví.
To bude nejspíš ono, ale nechám si klidně poradit a ještě si o to určitě přečtu hodně věci. Vůbec se nebojte. Každopádně myslím si, že Taito by mohl být, já tomu budu doma říkat, budu to kategorizovat jako dinosaura, jo? Takže si myslím, že tento dinosaurus by mohl být potenciálně ta věc, se kterou budeme schopni bojovat s Prime dinosaury. To bude naprosto úplně úžasný, ale budeme muset určitě udělat velký level, protože tenhle ten na 100% nestačí. Co byste řekli tomu, kdyby jsme si šli zabít, nebo zkusit zabít Bronta? Bronty jsme většinou nezabíjeli, takže bychom to mohli docela dost zkusit si myslet. Jdeme na to! Woo! Oh, tohle mě prostě baví. Tohle mě prostě šíleně baví. A to je tady i lítající druh, lidi. Angel. Jdeme na to. Budeme mohli dát život? O, uvidíme. Uvidíme, jak to bude. Dimorphodona jsme zabili. Dali jsme další level up. A Brontosaurus je mrtev. Tohle opravdu nebyla žádná výzva. Ani ta nejmenší, upřímně. Ani ta nejmenší. O, 20 prime meatu, 1000 masa během takých chviličky, lidi. Prostě my sbíráme úplně všechny materiály během takový úžasný chviličky. To je prostě úplně šílený. Wow, wow, tohle je prostě úplná špice. Úplná totální špice. Nicméně, čeká nás dneska ještě jedna věc, takže jdeme na ní. Tak, našeho dračího boa necháme chillovat tamhle dole na pláži. Začalo nám pršet a začala obří bouřka a my musíme udělat ještě jeden malý detail. Mimochodem tohle je můj generátor, který přesahuje budovu. Ta i tu místnost budu muset rozšířit, abyste věděli. to určitě nás nemine, protože tady je prostě moc krámů a moc málo místa. Takže tuhle část budu rozšiřovat. Nicméně, potřebuji udělat T-Rex sedlo pro našeho ohnivého BDS T-Rexe, takže už jsem zase zapomněl, co všechno potřebujeme, takže se mrkneme. Rex sedl, 380 kůže, metal ingotů a kůže bychom měli mít, určitě bychom ji někde měli mít, tím jsem si prostě jistý. Jenom si nejsem jistý, kde přesně, ale mrkneme se do těch dinosaurů, takový ty, co žerou. Tady je 160, OK, tady nic není. Ten nežere, ten to nebude mít. Argentavis by mohl mít potenciálně nějakou kůži. Mrknem se, Argente, máš nějakou kůži? Máš 200 kůže, ta je víc než dost, paráda. A potřebujeme, pokud se nepletu, ještě fiber nebo taky něco, takže šupity dupity, hopnem na to. Tak, šup jsem z kůží. A Rex sedl potřebuje ještě, ne, metal ingoty pouze, paráda, metal ingoty, pokud se nepletu, mám pořád tady. Dobrá, mám. A zase jsem moc tlustej. Fuck. Tak jo, vyhodíme to. Šup, tak, paráda. Seberem. Ne, to je špatný smity. Ne, možná byl dobrý. Nevadí. Tak, hodíme to sem. Mrkneme na sedlo. Uděláme Rex sedl. A počkáme si chviličku, než nám to tady vyplivne Rex sedl. Tak. Paráda, já jsem úplně strašně nadšenej z toho dračího boha. Nevím jak vy lidi, doufám, že se vám taky moc líbí. A tohle je prostě legendární. A tenhle ten ohnivej T-Rex je prostě taky úplně žužo. Wow. Takže si myslím, že si zaslouží taky nějakou pozornost. Tak, zařvem si s ním. Co vy na to? To je brutální, to je prostě brutální, ale musím říct, že rozhodně špičkou dnešního dílu je tady nikdo jiný než tamhle dračí bůh, což je naprosto totálně úplně úžasný. Nicméně, já se s váma už budu muset rozloučit v téhle epizodě ARK Survival Evolved. Jak jsem říkal, všechny módy máte v popisku videa. Já mám dneska jednu speciální prosbu. Byl bych strašně moc rád, kdybychom zkusili překonat u videa 600 lajků. Věřím vám, protože vím, že na to kouká v rozvíc lidí, takže bychom to měli překonat bez problémů. Ještě jednou vám dávám placáka. Děkuju moc, že sledujete moji sérii a my se uvidíme u dalšího videa. Takže zatím, čusté! Frajeři!